Dobrý deň, to masker, keď sa stáva, sa usmíva, môžeme sa uvoľniť trošku za rekvizity, zadeláme svetla, áno, ja sa tady na to takhle podívam moc. I sebehezčí fotka je jen vteřina našeho života. Neříká nic o té práci. A těch desítkách nepovedených, které se skrývají za ní. Tak se nedivte, že realita nevypadá tak dokonale jako na Instagramu.